Čaute fanoušci MMA, já jsem Marcel z Mix Sports Media. Jsme tady v Brně, natáčíme další díl o nejlepších MMA gymech v České republice. Mám tady majitele, zakladatele Karla Kaisera. Ahoj, mějte se. Který nám ukáže tady jeho gym v Brně. Tak pojďte, tady jdeme dovnitř. Máte tady krásné fotky hned u vstupu. Tak tady jsou hnedka fotky, to jsou teďka poslední takový nebo poslednější zápasníků. Já nevím koho, tady třeba je Vasil s Laďou, jako drží jak zápasil Laďa Lengál. No, tadyhle vlastně Ivo Crhák. Tady jsou děcka malí, co zápasí. Tady je taky Laďa. Tohle to jsou nové fotky, že? To jsou novější, z novější doby teďka. A tady na pravé straně máte co? Tady je Ruchy vlastně. Co má zápasy Ivo Crhák, tady jsou mladí kluci, úplně děcka, ještě co zápasili. Takže taková dobrá vzpomínka prostě pro ty kluky. Určitě. Takže tady je to, no, tady jsou, tady když jdeme dál, tak tady jsou staré fotky. V kterém roce jste vůbec začínali tady u vás? Začínali jsme v 93., 92. No, v 93. jsme oficiálně založili klub, tak jak se založilo CMTA vlastně. Tamhle vlastně Vasil Ducár, vedle Petr Henešák, ten od 93. začínal zápasit vlastně. Dneska už je taky kamarád. Takže vy jste byli první Muay Thai gym tady v Brně? V Brně, na celé Moravě bych řekl. Tady vlastně jsou vidět, tady je Tomáš Hron vlastně, tady jsme s Petrem Marcem. Jo, tady je taky. Tu gym je v prvním patře, že? Tady je v prvním patře, přesně. Takže tady je Krokop, Buakav. Všude jsme byli ze zápasy, tak jsme se stykali s různýma takovýma dobrýma zápasníkama, jsme za nimi jezdili. Tigra Mozisian, než byl mladý kluk ještě. No, takže tady takové vzpomínky jsou tadyhle Emilienko vlastně. Když jsme byli na jeho narozenina, když měl 30 nebo 33, teďka nevím, jak jsme byli v Rusku přímo tam pozvaní a byl tam i turnaj tam měl. No, takže tady, když přijdete, tady máme tělocvičnu. Co je, nařiváš si prdel? Tady je hlavně tělocvičná, kde se trénuje nejvíc. Je to takový klasický old school, že? Jasný. To říká jeden můj kamarád, že myslí si, ta se rozjí v garáži. Plánuješ nějaký upgrade, nebo ne? Nebo to necháš tak, jak to je? Já už mám kousek do důchodu, takže maximálně budu měnit podlahu a pytle. Když jdeme tady dozadu, tak tady máme nějakou základní posilku jenom, nějaký kola. Tady taky základní takový cviky, co je potřeba. Tady je malá tělocvična, kterou budeme teďka rozšiřovat, tohleto posuneme dopředu a budeme tady dělat přechodí víc lidí na MMA, tak ať mají víc místa. Takže ty přístroje dáte pryč? Dáme do té přední, některý vyhodím a posunu to celý až ke zdi. Kolik tady máš třeba lidí na to MMA, na ty tréninky? Kolik tam tady chodí? Tak hlavně tady Honza by mohl říct, ale ono se to střídá, je to od 15 do 20 lidí asi dají oko. Jo, a Honza se věnuje vlastně i mládeži jako dětskám, takže těch děcek úplně malých od 6 až do 10 je kolem 20, 25 lidí. Může tady přijít kdokoliv, anebo jsou nějaké kritéria na to, že třeba něco musí už umět, nebo ne? Ne, kdokoliv. Jo? No, stejně nic neumí, až tak po 20. zápasu možná. Takže hodně využíváte spíš tady ty zdi, že? Jasný. Jo. Tohle je víceméně kvůli tomu, aby se nevypadly na ty stroje. Využívají kluci vůbec tady to fitko, nebo málo? Jo. Tak je to takový, když je potřeba před tréninkem nebo po tréninku udělat nějakou silovou přípravu, tak se to jezdí tady, nemusí nikam dojíždět, tak se to udělá tady. Jinak samozřejmě, když je speciální trénink, tak chodí speciálně za trenérem cvičí, takže tam je to pak jiný. No. Tady vlastně kluci trénují, je normálně tělocvičná. Kolik je tady optimální počet zápasníků, tady chceš třeba mít na tom tréninku? Záleží, jaká to je skupina. Samozřejmě, že mám máčkaře, jak mám rád, když jich je míň, 3-4, ale stejně se mi tady snoubí, protože trénuju jak klasický amatérský box, tak profesionální box, tak K1 nebo MMA. Takže si mi to všechno střídá, podle tohoto upravu ty tréninky. No, jinak ring je klasický, akorát jsme tam dodělali takhle klet, ať mají představu trošku o tím, jinak je to furt stejný. Jediný, co je tady možná trošku
že jsme využili jakoby jenom lana a tady ten rok jsme udělali jako klec, ale je to vesměs jenom tak, aby člověk měl představu, že je v kleci a může se o ní opřít. Jo. Takže nejde moc o to vybavení, ale prostě o to srdce toho gymu. No srdce gymu a o chuti těch lidí, že? Jestli chcou trénovat nebo nechcou, to je to nejdůležitější. Zbytek je vlastně na nich, já je jenom vedu. Já jenom s nimi proplouvám a už záleží na nich, jestli chcou nebo nechcou a jakým způsobem a kam to dotáhnou. Takže to je tak všechno. Zajímá tě zákulisí UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa.